vítám vás u nového videa. Tento měsíc už všichni hledají tipy na dárky, protože Vánoce jsou za dveřmi a proto jsme tady s první várkou Baví nebaví. Jelikož už začala být pořádná zima, tak já jsem někde většinou zalezla s knihou a čajem a čtu si, takže toho máme opravdu hodně. Jako první knihu tady mám Tržiště od Petra Hůlka Šlika. Tuto knihu mi dal Kuba z Books Calling, myslím si, že by se k ní jinak nedostala. Graficky je velmi pěkná, mně se líbí i jakoby vevnitř. A je to kniha, která se dá číst na přeskáčku, dá se i některé kapitoly jakoby nepřečíst, což sám autor říká, a funguje to přesně tak, jak je jako napsáno jako Tržiště. Jsou to mikropříběhy, pocity různě starých lidí, od malého chlapečka po starou paní. Zajímavé na této knize je to, že nemá konec. Skončí to před jednou takovou jako akcí a ten konec tam opravdu není. Já ho tam hledala a bohužel se tam vůbec neobjeví. Přesto mi to přijde jako zajímavý počin. Nikdy jsem nic podobného v ruce neměla, i přestože povídkové knihy většinou se taky dají číst ty povídky různě, ale tohle to spojuje jedno to téma toho Tržiště a toho prostředí. Mě to bavilo. Myslím si, že pokud se vám líbily Bábovky Radky Třeštíkové, tak tohle je na podobném principu, takže za mě Baví a doporučuju. Jako další tady mám knihu neknihu. Kateřina Kuranová neboli Smutku King a její české smutí. Já ji dlouho sleduju, já jsem její faninka a ty její videa mě hrozně baví, takže jsem se na knížku vyloženě faninkovsky těšila a nesklamala mě. Velice se mi líbí graficky, těma fotkama a i tím popisem, i díky tomu, že se do toho dají vpisovat nějaké poznámky, nějaké postřehy, tím mě baví. Je podle mě taková osobnější. A je to opravdu o smutíčkách, o ničem jiném. Já teprv zkouším, protože na některé smutíčka ještě nemám úplně odvahu, ať už to je řepa nebo brokolice, ale baví mě to a myslím si, že to je jedna z kuchařek, která člověku trošku zase posune hranice někam jinam a něco mu ukáže, takže za mě Baví, doporučuji. A když už jsme tak jako zmínili youtubery, jo, tak tady máme Já youtuber. Pokud si pamatuje, tak já už jsem o všech mluvila. Já youtuber 1 bylo Nebaví, Já youtuber 2 bylo Baví, protože mě zarazilo, že se to někam posouvá v tom dobrém slova smyslu. A Já youtuber 3 taky nezmrzl na tom prvním bodě a posouvá se dál a dál. Ať už to jsou právě ty rady těch youtuberů, který třeba já jsem teďkon už jako vůbec neznala a vůbec nepoužívala, takže pro mě to bylo hodně přínosné, že jsem si jako říkala, aha, tohle bych mohla vyzkoušet. A i ten příběh toho Manuela Středy mě začíná být bližší, protože jde na střední a tak. Přesto je to obsahově velmi jednoduché, zábavné, deníkové, takové jako prostě odpočinkové čtení, ale už tam je i náznak nějakého možná jako bezpečnosti na internetu a podobně. Bohužel mě neoslovují lidi, s kterými jsou tentokrát rozhovory a taky jedna věc, co já v knížkách opravdu nemusím, jsou prostě reklamy. A nebo prostě sponzoři. A kvůli tomu dávám Nebaví. A teď už se přesouváme k románu. Mám tady Všedých tónech od Ruty Sepetys, která byla letos i na Humbooku a já jsem viděla, jak o těch knížkách vypráví a velmi mi sedla jako autorka, co týče člověka, a tak jsem si řekla, že prostě budu chtít prozkoumat její dílo. A začala jsem knihou, kterou mi doporučila Molly v knize Všedých tónech. Je to pohled na gulagy a na celou tu historii a válku pohledem dívky. Je to takové jako trošičku Anna Franková. A není to jenom jako, že nacisti byli zlí, ale že i komunisti byli zlí. Je to úplně jiný pohled, tím, že to je prostě Litva, Lotyšsko, Estonsko, i jakoby jiné země, o kterých se podle mě moc nemluví. Je to dobře zpracovaný, vtáhne vás to, možná si i pobrečíte. A já musím říct, že je to sice psáno jednoduše a bez nějakého jako extrémního popisu, a protože je to asi pro jako nižší cílovku, no mladší lidi, ale i mě to zasáhlo, doporučuju a baví. No a já jsem tento měsíc byla nemocná, měla jsem trošku víc času na čtení, takže jsem si znovu přečetla moji oblíbenou knihu Jeden den, což je kniha, kterou řadí mezi top 10 knih. Je úžasně udělaný film, který má sice jiný konec, ale taky je dobrý. Já se neuvěřitelně stotožňuju s hlavní hrdinkou a tahle kniha mě i tou formou, tím, že to je opravdu jeden den, příběh dvou lidí, jak to pokračuje v průběhu let, baví. Je to krásně napsaný, je to trefný, tak jako britsko-francouzský a za mě obrovský Baví a čtu ji dokola, což je na ní jako vidět. No a od stejného autora Davida Nicholse jsem si teďkon pořídila dvě knihy a jednu jsem hned přečetla a to je Záskok.
No a tvrdě jsem narazila. Jako když se rozběhnete proti stěně nebo vrazíte do něčeho, tak prostě takhle jsem se cítila po dočtení Záskoku. Mě to až jako nebavilo, což tou formou a tím, že mě ten autor bere, bylo dost divný. Je to o herci, neúspěšném herci, který má prostě nějaké problémy a furt se snaží prorazit a nejde mu to. A o tom je celá tato asi 350 stránková kniha. Nic více tam nedozvíte, je to vlastně velmi dobrý popis jedné postavy. Nějaký jako další love story se tam jako snaží rozjet, ale plitce a za mě jako velice zbytečně a neříká to nic moc. Navíc mi přijde, že tato kniha je i demotivační. Takže za mě velké zklamání a nebaví. No a pak jsem si chtěla spravit jako chuť a šáhla jsem po dalším autorovi, kterého strašně miluji, a to je Haruki Murakami. Na jich od hranic a na západ od slunce. A tohle je pohlazení a slast. Tohle se strašně povedlo a to momentálně řadí mezi nejlepší Murakamiho knihy. Hlavní hrdina mi trošku připomíná Suzuki Tazakiho a je to takový opravdu jako typický Murakamiho styl a postava, která tak jako blouma, má bar a ten bar se mi strašlivě líbí se mi, jak se mu rozjelo podnikání, líbí se mi i na začátku ten jeho příběh jako jak mladého, i ten vývoj do budoucna. Je to kniha o životě, je strašně reálná, zavřete ji a budete ještě jako další 14 dní uvažovat o tom, co má smysl, co nemá smysl, co je život, co není život. Hlavní hrdina je jedináček, což je jeden z jeho hlavních rysů, což mě taky bavilo. A za mě opravdu jedna možná nejlepší Murakamiho kniha, takže rozhodně ano a baví. Pak tady mám knihu Bludy z nudy od Saši Sperlinga. Tohle je jedna z mých velice, velice oblíbených knih, především formou, textem, tím, jak je napsaná. Trošku mi připomíná My děti ze stanice Zoo, i jsme o ní hodně, hodně mluvili na mém kanále Dorota Noon, kde je prostě 10-minutové video, kde mluvíme o této knize. Je to jediná kniha, kterou autor napsal. Mně se právě líbila hrozně moc tou formou, jsou tam věty, které já mám podtrhané jako úplně šíleně a strašně moc mě ta kniha jednu dobu inspirovala. Je to kniha o mládí a o tom, kam vás může taková ta nuda a touha poznání jako dostat a jak to může jít i z kopce. Vřele doporučuji, tato knížka se teď i vyprodává za úplně jako směšnou cenu, takže pokud budete objednávat na Martinusu, tak ji tam za těch 29 korun nebo 28 korun rozhodně přihoďte, stojí to za to. Já jsem si ji teď taky pár nakoupila, takhle vypadá nová, takhle vypadá po asi 5 letech. Je to kniha, která by se měla podle mě puberťákům dávat do ruky, stejně jako My děti ze stanice Zoo, aby si ji přečetli, kdyby náhodou něco podobného chtěli začít zkoušet. Takže za mě baví, vřele doporučuji a patří to zase mezi mých jako top 10 knih. No a když jsem zmínila objednávání na Martinusu, tak teďkon ke každé objednávce dostanete i takovouhle pěknou kartičku a jde o to, že tam napíšete, že kromě té knihy darujete i 2 hodiny na čtení a vy za toho člověka uděláte něco, aby si to čtení mohl užít. Tak nezapomeňte s knihama darovat i čas na čtení, více času na čtení a mějte se krásně. Ahoj!